Prostorová geometrie cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulky počet kostek v označených řadách. Takže za A. Řady už nemáme šipkami označeny jenom velkými tiskacími písmeny na viditelných krychlích. Takže řada A. Tady je jedna krychle. Zapíši řada B. Také jedna řada C. Tady vidím jednu krychli, ale tato musí mít jednu pod sebou. Takže Dvě, jinak by spadla. Řada D, jedna. Bezvadný. To nám to šlo rychle. Tak to trošku zkusíme i s váma. B. A diktujte mi. Řada A, jedna. Slyším. Řada B, nic. Řada C, jedna. Řada D, slyším jedna. A tady to by spadlo. Ne, ano, už to vím dvě, řada E, jedna, řada F, jedna, tak řada G, jedna, ne, jedna, aha, tady, a ještě jedna, takhle potím, tři, mhm. řada H, dvě, a řada I, jeden, dva, tři. Ona je stejně dlouhá jako řada G. Výborně. Řešení. Máme to tak? Přeběhli jsme? Ano. No a tady další. Tohle to bude pro vás jednoduché, ale pozor, jak budeme zapisovat A, B, C, D, E, F. Takže diktujte. A. B. Jak to uslyším, tak to zapíšu. C. Aha. D. E, F. Výborně. Tak to si myslím, že ani kontrolovat nemusíme. No a nebudu vám přece ukazovat úplně všechno. Příklad D si vypočítejte nebo vyřešte úplně sami. Teď to zvládnete.